Tak. Jsem u Mechoša našeho a nabírám mašinu, doděláváme ještě poslední úpravy a jedeme na závody do Rudníka. Jsi nervózní? Trošku. Nevím, mám to úplně maximálně přiblížený. Tak, dojeli jsme na místo činu. Viděl jsi? Viděl. Co jsi nejvíc, budeš tam? Posmíváček. Vítě, posmíváček. Ne, ale my jsme jeli do té zatáčky a z Nicku tam někdo. Čau. Super, chceš něco říct do kamery? Nechci, nechci, děkuji. Good. Jaký kanál má ten? Track vlog, yes. Fakt dobrý, všechno tady máme načtený, já to pojedem a to vypadá dobré. Teď je tam neslyšet. Dívejte, jak těžká práce vlogera. No tak ty krávo! Ty tak vemte si ho. A to nevíme, co je. No jinak jsme vám chtěli... Co říct? Nic. Jenom, že už tady stojíme asi těšíme hodinu. Těšíme se na vás, až zítra přijdete. Ano. Jo. Ale to nejde, já jdete zafandit a dejte like na Toma Ptácek tu lomeno 7-1-1 PEX. A kupujte s jeho kódem Tomas 10. Přesně. Pajdi. Stupačky. Je to tak. Je to tak. My jedeme třeba originální stupačky. Ani nás nenapadlo kupovat tady ty špičaty. Máme je koupit? Tyhle je to sekunda nejmín na kole. Jo? A v čem je to dobrý? Je to, líp se vám na tom stojí, líp se to zařežuje do té boty a vlastně neujede vám ta noha, takže aha. Bude to lepší. Tobě Luky. Co? Ptáte, tobě si jíždějou nohy? Jo. Jo? Tak to by si měl pořídit nový jako stupačky. No, že nám dobře, takhle se dělá marketing. Takže to prodáváš. Co máte ve Befo. Ale kupujte si Puma oblečení. Je to kvalitní český oblečení. Ne, to ne. Tady. Befo. Befo. Ne, na papíru to je lepší. Dickies. Adidas. Daj, daj, daj. Nebo Easy. Daj reklamu. Jo. Co máte za boty, kluci? Easyčka 10 000. Adidas. Adidas Easy Boost. To jsou stejné boty? Jo. Mám to ode mě okopírovat. Je to tak? To je stylý bio. A ty máte za boty Prestige. Já mám Prestižky, kluci. Už druhou sezónu ty stejné boty drží. Nevadí, když držej. Jedu. Mám v nich furt suchou nohu. To je nohu. Ty stupačky. Ano. Ne? Když držijou, tak jedu. Držijou. Furt ostry. Ty se rychle bojedou. Fakt. Ty no, ostry. Neříkej, vole. Proto jsou levný. My jedeme originální. Ty držijou dlouho. Jsou dobrý, jak si jedou. Ale teda si žití z nich mnoha. Já si žití. Asi v celém úzký tam ty máte pojet. Právě, jsou takovýhle hroty právě. Ty jsou no, jako teď fakt držijou. A jakoby... Musíš se občas nabrousit. Ty originály? Ne, tady ty, jo? Ale po čase, po půl roce, aha, jak si je zbrousíš a jdeš doma. Tak když máš sponzorský, tak si je snad nebrousíš, ne? To ne, no, ale... Kolika tady jsi dostala to? Hodně, no. Slava 10%. Takový informace... Tajný. Tak jo, tady zapadlo sluníčko a půjdeme spát, ne, za chvíli. Je 9:45 už. To jo, no. Nám se ale dělá ještě jídlo v troubě. My jsme dojeli pozdě. To, že budeme mít i spálený. Spíš vysušený. Ta trouba to nespálí nikdy. Jenom vysušuje. Má to ogrille. Takže tak. Ahoj. Dobrou noc. Tak zítra závod. Čau, čau. Máme po výhledu.
Míra Kučera nám to tady zazděl. Je ráno, nad ránem nám pršelo a měl jsem strach, že kdybychom najeli do tady tohohle bahna, tak tu naši 100 motohodinovou mašinu bychom tady mohli zadřít. A teď si byla úplně dobře. Takže ranní trénink volnej jsme vynechali. Tak a protože jsme zapomněli koupit vločky, tak budeme snídat avokádo, to jsme měli nachystané na večeři, ale to pak máme ještě jednou, takže dneska bude avokádo. Já vás všichni zdravím, dnešní díl nebude o hruškách, jak si někteří vás myslí, ale bude o avokádu, o jedné z nejzdravějších potravin na světě, o potravině, která by měla být nedílnou součástí jídelníčku každého úspěšného sportovce. Avokádo obsahuje až 25 nezbytných nutrientů, které teď můžete vidět v přehledu dole, a zároveň obsahuje spousty minerálů, vitaminů, stopových prvků a vlákniny. Také obsahuje kyselinu olejovou, palmitovou, linolovou a histovou, která je nedílnou složkou při tvorbě například krve. Také obsahuje lutein, který chrání oči, a antioxidant glutation, posilující imunitní systém. Obsahuje například o 40% draslíku více než banánu. Má spoustu a spoustu zdravotních benefitů. Yes, tak děkuju. Ty jsi to popsal. Nemáš zač, no. To mě učí ve škole. Super. Takže určitě se dejte někdy doma. Je to fakt a je hrozně dobrý. Chceš říct něco na kameru? Už to hodně vysyká. Vysyká? Už to vysyká. Už to vysychá hodně. Takže na kódu už to bude akorát. Good. Takže jako nevidím problém. A co guacamole? Tak guacamole už jsem vám o tom řekl hodně. Už se na ně těším. Už mám hlad. Tohle si Luky nechce dát. Ale tady kolega mi opítá toastík a trvá mi to hrozně dlouho. To musí být dobré. Takže tak, no. Takže doufáme, že se vám tohle video bude líbit a to je všecko. Tak. 51 na trati, a to elektrická. Velký respekt. Tam lítá Tatoj. Super. Ale jede, nejede. Ale je tam jedinej. Takhle vypadá naše avokádo. A už je doma. Bezpečí. Máme výletáčka z červenku. A ženy jdou na to. Rodina. To stvrdne? Polovina teda. Ne. Tak a tady skočila na motorku. Ono může mávat a může ona může to dole. To se stává. Marta byl trénovat na záchodě. Mám tě natáčet? Zkouška startu. Come here.
kvalifikační kolo. Tak, teď jedou 50 ty kvalifikace. Jaj. Tak a teď jedou holky kvalifikaci. No. Tak a my jsme vyjeli se podívat po trati, pojedou velcí chalani, dváci a dvojky.
Šli jsme se podívat, jak to vypadá na startu. Ještě kolo, to. Tak, a kluci jeli do zaváděčky a budeme za chvíli startovat první závod. Tak jsme v půlce závodu, Luky byl někde okolo 6. místa po startu, což je to dost dobrý, jako nějaký manévry. A tak jak to 6. místa to postupně pomalu vyčatá. A tam zase další draky na zádech. No a co se nestalo, Luky jde dopředu. Pódia skupince za něm a dojíždí skupinku, je tu před ním. Takže bomba. Tak, já jsem byl Vapkovat po první. Jo, já jsem byl Vapkovat a mezi tím odstartovali 5 a 6 hodiny. Nejsi úplně nahatej, ale mezi tím, co my jsme závodili, tak se nám tady dal kuřátko z brambu. Teď půjdeme na MX2 se 125kama dohromady.
Luky. Co to pojár, vole? Desátej a budeme tady zůstávat, protože zítra se tady jede nějaký pohár, rudnický pohár, nějaký prachy, ale 80 nedostávají price money za umístění. Každopádně budeme tady zůstávat, takže to bude super trénink na hodně těžké trati. Tak a teď na to jdou 50 teda. Jedem, Bobíči, jedem. Holky, závod druhej. Sara.
Tak, hnedka skočila druhák dolů. Ta se mi dá více. Tak a teď na to jdou 125 a MX 2, poslední závod dnešního dne. Pekný spin.
Ježka. Boom.